tak tady jsi. Nyní bude více nebezpečnější. Tak co mi razme? Vynesete to nahoru. Neseš to ty. Leda hovno. Co takhle obavl vešci? Oka oka ve 20.00. Už se těším. A co jinak tam Mingo? Dobře. Dneska tady máme Dela. Tak chceš zvaného jako inženýra. Del je jeden z 9, kteří ochránili svou společnost proti Enderdovi. Ale před rozhovorem nám tady zahraje skupina, jejíž členi patří taktéž do zmiňované 9. Vše by mělo být funkční. Čas spustit GLaDOS. Vítej, já jsem počítač pro Aperture Science Laboratoř. Ahoj, GLaDOS. Já, Merasmus, jsem ti dal nové tělo. A protože jsem ti dal nový život, tak budeš dělat to, co mi. Normálně bych tuto nabídku odmítla, ale protože jste mě oživili, tak přijímám. Taky si říkáte, co s ní doma dělá? Naznačuje na Mengo. Jo. Ty seš debil. To se ti povedlo, skaute. A stejně. Teď je u mě. Takhle. Kdyby tu místo něj byl Pyro? Proč tu vlastně není Pyro? Já se mu snažil dovolat, ale nebral to. Má krámy. Škoda, že místo Pyra sedíš vedle mě ty. No a jak se vám daří? Děje se něco? Jen mě je to štíplo u srdce. Chcete si ještě na toho šíleného čaroděje? Jistě, že. Nejspíš nevíte, že byl včera odcizen subjekt GLaDOS. No, a hádejte, kdo to asi mohl udělat. Vážně by to byl on? Bavíte se o Merasmusovi? Ten Magor ještě žije? Uvidíme, co se stane.